Před 2 dnama začal Cinetube a před 2 dnama jsem taky vám na tomhletom místě oznámil takovou jednu věc. Já si teď asi úplně nejsem jistý tím, jestli vím, do čeho jdu, ale rozhodl jsem se celou tuhletu tour dokumentovat a opět vlogovat. Jo, celý tohleto mě dokopalo k jedné věci, kterou už chystám fakticky strašně dlouho. Už jsem to plánoval v době, když jsem bojoval s akustickou pěnou, když jsem navštívil Google, když jsem vlogoval z podzimního Cinetube, nebo když jsem driftoval v Mustangu. Ale nikdy jsem se pořádně nedokopal k tomu začít. Ty hodně pozorní z vás viděli, že plánuju nějaký velký projekt. Sem tam jsem hodil zmínku na Instagram, sem tam jsem se zmínil v komentářích na YouTubeku, ale nikdy jsem neměl pořádně koule na to začít. Až teď, když jsem začal vlogovat ze Cinetube, tak jsem se rozhodl, že začnu. Přestanu hledat výmluvy, proč něco nedělat, a začnu to konečně dělat. Název projektu, o kterém mluvím, mi tady pořád visí na nástěnce. 24 Story. Nejedná se o žádnou samostatnou sérii, kterou bych chtěl na YouTube tvořit, ale spíš jde o takový můj vnitřní projekt, názor, zkrátka jde o to, jak přistupuju k natáčení videí. 24 Story. Story proto, protože se snažím skrz každý svoje jednotlivý video vám vždycky odvyprávět nějaký příběh, něco ukázat, předat nějaký svůj názor, nějaký svoje myšlenky a tak podobně a tak podobně. Všichni to chápeme. No a 24 hodin, prostě jeden den. Takže vlastně se jedná o takový můj příběh 24 hodin. Mně přijde, že to vysvětlu strašně komplikovaně. No prostě jinými slovy se snažím říct, že se teďkon snažím tvořit něco na styl daily vlogu. To vlastně nebylo až tak těžký vysvětlit. No co to znamená pro vás? V podstatě žádnou změnu. Moje videa budou v podstatě pořád stejný. Vždycky budu mluvit třeba o nějakém tématu, budu se k něčemu vyjadřovat, budu odpovídat na vaše otázky, jednou si něco uvaříme, jednou někam pojedu a bla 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 bla. Myslím si, že tohle to naprosto všichni chápete. Jediná změna bude v tom, že toho bude mnohem víc. A to podle mýho názoru je celkem dobrá zpráva. Jasně, teď naprosto vás chápu, napadá vás jedna otázka. Ale a ty nedělej to, budeš jenom tupá ovce. Začne u tebe převládat kvantita nad kvalitou a půjdeš totálně do háje. Popravdě řečeno, myslím si, že tohle to u mě úplně nehrozí, jelikož v poslední době začínám zjišťovat, že strašně nerad pracuju na velkých projektech. OK, jednou jsem tam za čas mi nevadí udělat nějaký větší video, na kterém třeba pracuju i několik dní, ale mnohem radši vytvářím videa sem, na internet, na YouTube a ty videa většinou jsem schopný zpracovat během 24 hodin. Takže rozhodně nemůžete tvrdit, že bych díky tomuhle tomu nějaký video odfláknul, zanedbal, nebo s tím videem udělal úplně nějakou jinou prasárnu. Ne, ale OK, buďme realisti. Asi úplně ne každý den se mi bude dařit vydat nějaký to video. Můžu onemocnět, nebudu vám mít co předat, budu strašně unavený, padne mi meteorit o téhletý velikosti přímo do oka, může se stát naprosto cokoliv. Ale hlavní myšlenkou tohoto celého projektu je to, že se vám budu snažit každý den v 18:00 přinést video z předchozího dne. Tak jo, jsem zvědavý, jak dlouho mi tohleto vydrží. OK, já si myslím, že projekt 24 Story úplně naprosto každý z vás pochopil. Pokud ne, tak odebírejte prostě tenhle ten kanál a třeba časem to pochopíte. Já se s váma pro tohleto video loučím, mějte se, smějte se a zítra v 18:00 čekejte další video. Snad. Čau.